Hej, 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 ty, jo, přesně, na tebe koukám. Víš o tom, že mám i druhý Minecrafti kanál? A víš, že tam natáčím sérii z Mineru? A víš, že chci do konce roku dosáhnout 5000 odběratelů? Že nevíš? Kámo, sakra, tak to je chyba. V popisku tohle videa máš můj novej kanál, na který natáčím pouze a jenom Minecraft. A byl bych moc rád, pokud bys si tam přihlásil odběr a zaškrtl si zvoneček, aby ti tam neuniklo žádné nové video, protože do konce roku bych tam rád dosáhl 5000 odběratelů, takže budeš moc hodnej, pokud tam ten odběr přihlásíš. Díky za díky, za všechno díky. Máme tady pořád karanténu, ale my se už dneska společně vrátíme do školy, jo? Neboli spíše do role učitele, protože si zahráme pokračování hry, ve kterém budu já, jakožto učitel, známkovat všechny moje žáky. Takže si užijte tohle video a jestli budete chtít třetí díl, zkuste na tohle video zanechat alespoň 15 lajků, takže tam nejdýka urychleně lajkost. No a do komentářů mi dámy a pánové napište, jaký předmět jste ve škole nejvíc nesnášeli, nebo spíše nesnášíte, jo? Napište mi to do komentářů. Někdo mi tam psal, že sakra už nedáváme placáky, já dávám placák vždycky na konci videa, ale víte co? Dáme si teďka společně placák, jo? 3, 2, 1, teď! Komando! Komando! Jestli chceš, tak mě můžeš podpořit zakoupením členství, které máš v popisku tohohle videa. No nic a užij si tohle video. Já to nebudu nějak složitě zdržovat, studenti jsou už nažhavení na to moje, na ten můj výklad před tabulí a jdeme na to, dámy a pánové, jdeme na to. Mám 3 sušenky a jednu odeberu, kolik sušenek budu mít? Žádnou. F, kámo, máš za 5, 3/4. Yes, ty máš A+, holčino. 9 minus 4, takže hodina matematiky, to už jsem asi pochopil, máme tady zase samozřejmě Santa Clause. Merry Christmas. Který nemá u sebe bohužel žádný dárky, ale to je jedno, každopádně 9 minus 4 se rovná. Napište mi to do komentářů, kolik se rovná 9 minus 4, jo, napište mi to schválně, jen tak jako for fun, proč ne, jo. Máš za 5, kámo, rovná se to 5, ne 6, takrát, to je matematika první třídy, jakoby a možná asi učím v první třídě, ale to je jedno, zvládli jsme tenhle level úplně bez problémů a jdeme se poznámkovat další hodinu. Teda země má Greenland, Blue Land. Za 5, WTF, tohle je vlajka Francie, kámo, tak tohle je Brazílie, já si myslím, že třeba možná něco nového přiučíte, jakoby, jo, jako, ale tak máš za 5, kámo, by the way, tohle nebyla Francie. Vyber prezidenta Spojených států, Barack Obama, Michael Jackson, Colonel Sanders. Barack Obama, to máš správně, já si myslím, jako, že Michael Jackson tam asi nedělal prezidenta, že by prostě seděl v tom bílém domě a začal by tam moonwalkovat. Co budete mít teďka za hodinu, vy moji oblíbení studenti? O tom přesvědčíme, to se o tom přesvědčíme, takže pojďte na to. Pohybující se duch se nazývá... Sakra, mě by zajímalo, jestli ta učitelka tam napsala jakoby ty tři věci a napsala k tomu prostě ten poslední jako prd, ale máš za 5. Máš za 5, kámo. Která planeta má kolem sebe prsten? Saturn, samozřejmě, že Saturn. Řekl bych, že asi alieni tohle nebudou, takže máš taky samozřejmě za 5. A level jsme zvládli bez problému A+, jakoby asi my jsme dostali A+, jo, takže my vlastně hodnotíme jak žáky, tak hodnotíme i sebe, což je docela cool, ale ok. Shit, další hodina chemie, takže jdeme na to, takže první to musíš nalít tady tuhle tu, op. Op, ještě, op. A ještě trošku tam nalít a teďka tohle a máš hotovo. Počkej, to je holka nebo kluk? Ona měla sakra vzadu copánek. Prostě co měla prostě vzadu? Já myslím, že to je celou dobu kluk a ne, že to je holka. Ok, no, tak trochu jsem se spletl, jo, to se taky může stát. Tak a tak. 1+, a co ty kámo, ty už jsi 100% kluk, tebe už poznám. Už jenom podle těch zelených vlasů rozeznám to, že jsi kluk. Máš to hotovo. A teď pojď na to, teďka to exploduje a všichni máte 1+, protože jsem nejlepší učitelka a známkuji prostě co nejlépe to jde. Jo, a taky vás to dobře umím naučit. Doplň slovo fire. Jakoby ono asi to nemá být fire, ale fire. Okay. Poznej, který slovo je tam skrytý v těchto písmenech. Carve. To je dobře, to máš dobře, holka. To máš dobře, takže zatím jakoby já fakt na to, jak tak koukám, tak mám docela dobrou třídu, jako moc se tam nestává to, že bychom tam měli nějaký idioty, jo. Jakoby, jako občas tam nějaký ten idiot je, který prostě má to špatně, jo, ale tak jako prostě to už je riziko učení, no, jako když se to učí špatně, tak jakoby já to neovlivním. Hodina zeměpisu, Kanada, let's go. Co budeš mít ty za zemi? Pojď na to, holka. Antarktika, kámo, to je Brazílie, nebo ne, kámo, holka, máš za 5, tak jsem to trošku jsem to zakřikl, jakože tam máme dementy, jo, jako by tohle bylo jako, já mám to jedno. Austrálie, let's go, 2-1, dobrý, odlankovali jsme správně, aspoň že tak. Hodina zeměpisu by byla za námi, ty vole, já se fakt připadám jak real učitel teďka, jak je tady takhle známkuju a zkouším je z těch všech věcí. Tenhle týpek, to bych řekl, že je takový ten největší problematický, problematický, pro, pro,
problematický týpek z celé školy, protože je to absolutní idiot, totální idiot prostě, protože ten týpek celou dobu vždycky, když tam přijde ke mně a má mi dát něco na oznamkování, tak vždycky má za pět, protože měl nakreslit auto, on ani to jabko, nebo já jsem to jabko nakreslil, tak mu dám třeba jakoby 3 minus za snahu a on tam prostě napsal seriózně Apple, takže za pět. Kdo nakreslil obraz 3 muzikanti? Ronald McDonald, Tom Cruise, Pablo Picasso, jakoby nevím, jestli Tom Cruise v nějakém filmu nakreslil tento obraz, anebo Ronald McDonald nakreslil Mekáči tento obraz, ale Pablo Picasso. Nakreslit 2 stejné čáry, jasně, za jedna. Vidíte, to je asi holka, nebo klukoholka, protože jakoby má vzadu ten cop a mě to úplně mate, ale tak asi fakt je to klukoholka, no to je jedno. Doplň chybějící slova. Flower, yes, kytička. Já bych řekl, že zvířata asi čokoládu jíst nemůžou, to bylo špatně. Co je nejsilnější na planetě? Láska. Za pět. Nebo jakoby chápeme se v rámci možností, jo. Zakroužkuj na obličeji část, přes kterou můžeme slyšet. A plus, takže ty to máš správně. Tam ti to měli špatně, ty měli F plus, nebo F minus asi, a ty měla A plus. Je to Sandy, dobře, už to chápu, už zapročím, že... Počkej, Sandy, Lukas. Lukas Doup a Sandy, no, tak jakoby ok, jsou to 2 holky, no. A vždycky mám jakoby úplně random třídy asi, takže úplně vždycky random žáky, jo. Teďka tady máme hodinu anatomie. To je pěkný, měl jsi udělat takovýho mimozemštěna, ježiš, tam mám i s kuřátkem to donesl, ty krásu, mě obral slepici u sebe na zahradě a vzal jim vejce a rozbil ho, no, a máš za pět prostě, no. Běž vrátit slepici domů. Jo, to asi máš za plus, to máš za A plus, jako by toto vzala fakt mé vejce. Jako bych řekl, že možná zapomněla vzít vejce z domu, tak ho koupila prostě po cestě do školy. Zbytek vejcí nechala někde venku a vzala prostě vejce z toho, ani to jakoby nevozdobila nějak. Pojmenuji jakoby názvy kontinentů. Yes, tak ty máš A plus, Evropa, Asie, Afrika. Za pět. Která země leží na severu od Spojených států? Ty máš A plus, Mexiko, samozřejmě. Tohle jsou dobří žáci, tohle jsou v pohodě žáci, ty jako ví, co prostě, která bije. Ti jsou poctiví, poctivě se doma učí a tak je podle toho známkuju. Jdeme na další hodinu. Doplň symbol, takže 5 plus 3, tak to je správně, A plus, samozřejmě. How much money? 5 plus 1 rovná 6, ne 7, kámo, první třída základní škola. If A se rovná B and B se rovná C, then A se rovná C. Sorry. Prostě to slovo tady, shut up, běž si sednou, ne, mu zaplatím $30, zaplatím mu ze své kasičky, dobře, takže mělo tam být A+. Já to prostě nemusím ani odměřit, jak je to na tom obrázku, já to prostě můžu nalít úplně takhle na random, čekujte to. Já to můžu nalít prostě úplně takhle na random, ten je trošku modrý a ono to exploduje tak či tak, takže jakoby úplně si nemusím vůbec držet toho plánu. A dítě happy, jakoby čekal jsem, že to udělá nějakou jinou reakci, že třeba exploduje celá škola nebo něco, ale ono to udělalo prostě jenom tady tohle. Kolik konců má tahle hvězda? 1, 2, 3, 4, 5, F-ko, ne, sakra, tady máš $30, chybička. Charles Chaplin byl nejznámější přes, byl acting, to F-ko. Nakresli psa, 5, jo, přesně to ty dostaneš. Dámy a pánové, to by z tohohle videa bylo úplně všechno. Snad jste ho užili, jestli jo, podpořte ho lajkem a jestli budete vážně chtít pokračování, kde se vrhneme do role učitele neboli učitelky a budeme odznákovat Lukase, prostě všechny žáky mojí školy, tak mi to napište do komentářů. Já se potěšil videa, mějte se krásně a čus.